Tak jo, jdem na to. Já vás všechny zdravím, já vás teda všechny zdravím, jak vy, co koukáte live, tak vy, co budete koukat ze záznamu na YouTube. Mám k dispozici 260 na první účtu, u sebe na účtu jsem zkoušel a na to běrám 5 minut a až zjistíš, co děláš špatně, vystřelá ty komentáře pod mýma videama, tak zkus napsat znovu. Zkoušel jsem u sebe na účtu koupit 3 bedny. Nepadlo mi samozřejmě, of course, ale samozřejmě, jelikož podle některých kouřím VGčku čůráka, tak mám na prs účtu. Vaše z nulku zdarma, takže se na ní podíváme, dáme hodinku, čtvrt hodinku plus stream, uvidíme, jak to půjde. Já jsem ten tanky ještě nehrál, actually, já jsem teďka asi poslední 2 nebo 3 dny vůbec nehrál. Irlo prostě. A takže, kdybych hrál jak totální odpad, tak víte, proč to je. A uvidíme, no. Mám tady nějaký bedny, ještě, actually, prostě. Nevím, někde jsem mi tu vzal prostě bedny. By prdel, kdyby mi padl záhadný certifikát na... Ne, prostě těch 100 000 goldů tady. Záhadný certifikát, Pacman, co to kurve. Zdravím teda ještě jednou všechny. Pacman. Fakt nevím, kde se mi tady ty bedny vzaly. Jakože I have no clue. No clue, prostě jsem se loknul na CC a měl jsem tady tak boxíky. Tak otevřem boxíky. Asi pozornost od VGčka za to, že mi to nepadlo ke mně na účet. Lul. Tak. Obecně by to měla být pohyblivější IE7, o dost papírovější IE7. Obecně je to takový jako víceméně metko. A jakože rozhodně ten tank není jako čistokrevná heavina, ten tank prostě nemá armor heaviny. Kdo bude říkat, že je ten tank shit kvůli tomu, že nemá armor, tak zkuste se vždycky zamyslet nad tím, jako jak je ten tank zamýšlený. Jakože to, že to je heavina, ti neznamená, že ji musíte hrát jako heavinu. To stejný platí jako třeba o tomhletom. Lidi si říkají, že je tohleto na píču heavina. Ano, je to na píču heavina a je to skvělý metko. A i když to je heavina, a tady to bude podle mě jako docela podobný. Co se týče gany, tak má to 130, ne, 122 to má, se zvýšenou 420 alfou. Já to vybavím jenom rychle, ať si můžem udělat nějaký obrázek, co se týče jako statu toho tanku. Tak. Co v podě gun handling mi přijde už jenom podle čísel. 3000 DPM, 8,5 reload se 420 alfou mi přijde docela v pohodě, 6 stupňů gun deprese, 47 maximálka, couváte 20, což je úplně mega nice. To je úplně mega nice. A tak no, koukneme na armor profil ještě na Blitz hangáru. Protože já sám jsem jako 260 moc nepotkával, jakože trochu jo, ale ne moc. A oni měnili. Takže já se podívám ještě, nebo společně se podíváme na 260 na Blitz hangáru. Tak. Jako není to moc červený, jo, na to, že to je heavyna prostě. Má na 180, vršek je třeba podobně silný, jako má, já nevím, jako třeba účko. Má to Space Aron na boku, což je cool. Ale jako nějak jako prostě nemáte ani 300 mm prostě na nejsilnějším místě na věži prostě, to je máte weak spot, jakože ten tank nemá prostě moc armoru, jo, ale není to prostě ten tank není od armoru. Bude se s ním dát sidescrapovat klasicky, protože Space Armor na boku a tak no. To dílo z IS4 jakoby ne, protože máš základní CRka. Máte úplně mega nice pene, nebo docela nice pene, 260 CR, 312 heat. Ty heaty jsou slabší, ale líbí se mi ty CRka. 68 pene hečka, jsou docela pěkné hečka, 45 kusů munice. Takže takhle by to nějak mohlo fungovat. Takhle. Takhle. Ne. Takhle, fuck it. To je asi úplně jedno. No, takže tak. A kamo, já upřímně vůbec nevím. Upřímně vůbec nevím, kolik to kamo stojí, protože jsem ho měl odemčený. Už když jsem tam ten tank měl v tom, jo, a vy nevidíte scénu, co? Sorry. To kamo nevím.
Takže chat, nevíte někdo, kolik stojí to kamo? Grosse, nevíš, kolik stojí to kamo? Nebo máš automaticky William Klee už když ti ten tank padne? Because I don't know a prostě doslova se to kamo jmenuje Štika. A prostě to má být jako ryba asi. Třeba jedna z nejhorších legendárek na desítkách za mě, ale... To je asi můj názor jenom. Tak jo boys, jdeme na to. Let's go! Let's go. 2,5K goldu, 3K goldu. No tak nějak no, to by se dělo. Těch 3,5K goldu nebo 2,5, 3K goldu, tak nějak by to se dělo no. Takže tak. Takže pokud chcete, aby se mi dařilo, tak smash that like button. A jdeme si showcase 260. Čus glodí. Teda, jestli se hra rozhodne, že mě mečne. Legendárka je nevýrazná, ta legendárka vypadá úplně fakt jako, že nevím, nelíbí se mi. Vysloveně se mi nelíbí. Vysloveně mi přijde hnusná. Doslova mi přijde hnusná, kámo. Jsem půl reload. Já jako takhle, já jakož jsem měl poslední dobu docela velkou smůlu na bedne u sebe na účtě. Prostě, tak ty skár, zůstaňte poblíž spojenců, abyste rychle zničili, dobře, děkujeme. Díky Wargamingu, díky za rady, vážím si jich. Jako ta pohyblivost je nice, no. Se busnu pod hill. Ta pohyblivost je hodně nice. Klasický ruský dělo. Klasický ruský dělo prostě. Jakože takhle, mně osobně se ten tank líbí. Těch 6 stupňů deprese takových jako mehl no, trošku, no tak fuck it. Už se zeptat kam ta rána šla? Nusnější než na S100? Ty vole, kámen úrazu legendárky na S100 není to, že hnusná, blind by the way, ale to, že prostě doslova platíš 2,500 goldu, že tvůj tank je šedý a máš na boku napsaný S100. Kámo, doslova 3 lety děti s křídama, aby ti udělali hezčí legendárku. Jako má to dobrý dělo. Má to dobrý dělo. Nebo to dělo je jako na to, že to je ruský dělo, tak se 420 alfou, jak má velmi v pořádku handling. Velmi v pořádku gun handling. No. Se nelíbí, že tady jako jsem hrozně expoznutý. Jsem dostal do boku věžem. Klasicky. Tak mu dal se ránu. Tak. Nice. Chlápe alien. Jsou ještě HPčka. Chillujeme úplně. Jsem nevystřelil, jsem pepegáč. Zabiju si toho Sherryho. To bude annoying hrozně jináč. Ten reload je pok, ten handling je pok a ta alfa je pok. Já ten tank jakoby chci, no. K sobě naučet, píče. Já ten tank hodně chci k sobě naučet. Jako, mám low key chuť, pak popnout ještě nějaký bedne. Ten tank balanced? Určitě. Ten tank rozhodně není nik, jako, nebo zatím nepřijde vůbec v ničem OP. Armor nemáš? Máš dobrý díl, máš dobrou pohyblivost prostě. Jakože, víš co, ten tank by byl nevybalancnutý v momentě, kdyby měl prostě třeba šílený armor. Ale on nemá prostě. Je. Yeah. A koupíme 14 beden. Zaplatíš mi 14 beden? DPMko skoro 3000. Což mi přijde jako silně těžce v pořádku. To je dneska první hra. Doměřuje fakt rychle, no. Jak říkám, ten gun handling je nice. Ten gun handling je hodně nice. Můžeme si zkusit zahrát na metko tady tu bitvu, nemáme žádný. Můžu si zkusit zahrát na metko nahoru.
To mě vždycky hrozně baví, jak se jako myslíte, že prostě jako seru prachy. Jestli chcete, abych otevřel 14 beden na mainu, já je klidně otevřu. Za to dono. Jako. No já jdu za měsíc bydlet, jako. Doslova radši půjdu bydlet, než kupovat bedny. Línější metko s alfou, jo, tak nějak, no. A teda s ruským dělem, no. Prostě klasický drive-by za plný jízdy, půc, nazdar, neřešíš. Jo, ale ty jsi prostě schopný outradovat metka. Na dvě rány mám prostě 900 meč. Zkusím sidescrab na tu pademku. A reverse sidescrab by s tím mohl jít, protože... Jak je ten tank prostě koncipovaný? Pancíř. Pancíř vašeho tanku může odrážet granáty. Aha! Ty vole. A já, že si z pancíře vařím polívku k obědu. Nic no. Tak jsem žil v omylu s 6 let. Nebo můžeš počkat, až bude za goldy? Nebo můžu počkat, až bude za goldy, no? Otázka, kdy bude za goldy a jestli bude za goldy. Ježišmarja, fuj. Tvoje tortoise v přepalu. Jsem se měl líp zamířit. 24 asist. Ale týpek mě rolnul prostě 724. To je dost málo. Kam mě probil? Na štiku prostě. Hvězda absolutně nebude mít jediný problém mě probíjet, ale že vůbec. Moc věřím tomu dělu, že bude trfat ty snapshoty. Ska alfa. Bych se pokusil s tou E5-kou docela. Jako když, nevím, kolik to nabíjí s adrem? Tak 7,5, ne? 7 s adrem, reload 7,1 při alfě 420. Mi přijde jako těžce v pořádku. Já vím, že mě probije, ale fuck, já jsem chtěl to Hčko. Použijte spotřební doplňky, abyste opravili moduly. Ne, to je moc drahý. Nebudu opravovat. Zkusit teďka armor, no. Chcete mi si někdo pomoct, hoši? Já jenom, že... Jako umřu dost možná, no. 320, to je myslím nejmenší roll, ne? Bude pěkné stovkání, když ho získáš na main. No, jakože jo, no. Já si myslím, že na tomhle tanku jako bych udělal 3,5 tisíce. Nebylo by to nějak moc náročné, si myslím. Co jak boys, jak se máte? Co vy, gamblili jste? Mimo teda Grosse, který kouří VGčku a padl mu z druhý. Díky, samozřejmě. Akorát to je ta otázka, radíme. Keď ho získáš na main. Čus Jirko, zdravíčko pane. Získám ho na main. Je vás tady spousta, je vás tady skoro 200 a moc krát děkuju, že koukáte. Obecně názor na 2.6.0, vy jste přišli třeba trochu díl. Je to dobrý tank, je to dobrý tank. To je actually dobrý tank. A naprosto rozumím tomu, že prostě lidi, kteří si myslí, že to je prostě jak na PC VOD, že to má armor, jak IS-7. A hrajou ho jak IS-7 nebo jak IS-4 a nejde jim. Tak se naprosto nedivím, že na ten tank nadávají. Ale... Ten tank prostě není špatný. Jako není, prostě není. A to se klidně budu hádat. Ten tank není špatný, když ho hraješ prostě dobře. Protože má... Máte pohyblivost? Máte alfu? Máte DPM-ko? Máte dobrý dělo? Máte prostě plečkoidní metko s velkou alfou s 2,5 tisícema HPček. Mi přijde velmi v pořádku, akorát ten armor fakt jako neexistuje, no. Proběhu vás pak každou. Hoši, ale to DPMko s tím adrem,
That's fucking Pac-Man. Jo, okej, okay, dobře. Ne, fuck it. Tam ta IS-7, která se nespotne, nechápu proč. Tank pro lepší hráče, určitě. Určitě. A to je hlavně proto, protože, nevím, podle mě jako třeba méně zkušený hráč by jako si řekne, ty vole, ruská hevina, let's go, víš co, mám armor, no a nemáš armor. Myslím si, že tenhle ten tank nebude pro, a nebo, samozřejmě, klidně, pro méně zkušený hráče, ale prostě počítat s tím, že ten gameplay není jako klasický heavinovej. To vám pokusím demonstrovat v tomto streamu, jak tenhle tank hrát. Někdo by mohl podotknout, ale Xero, jak můžeš vědět, jak s tím tankem hrát, když s ním teďka hraješ třetí bitvu? No, že Xero má v této hře 10 000 hodin a podle statistik tanku prostě vím jeho silný a slabý stránky. Jenom zase, aby jsme se vyhli nějakým YouTube komentářům jako každého nového prémiáku, který vám ukazuju, jak se najde nějaký Pepík.cz Sniper 1, který na YouTube v komentářích tam vždycky dropne nějakou perlu, že ty děti, já byl první bitva, jak si můžeš umět. Máš plán otvírat bedny na mainu? Otvíral jsem 3, nepadl mi. Tady by to mohlo být docela hodně v pohodě na medu, protože tam budu rychle. By the way, obě dva jsem znala Pike. Pike. Pike je štík anglicky, já jsem... Co to? Myslel, že Pike... No, to je jedno. Myslel přirovná k slabšímu 121. Svým způsobem... To je dobrý point, svým způsobem se to dá hrát jako 121, která nemá tu pohyblivost. Skoro si troufám říct, že 26... že 121 má třeba lepší turret armor. Ale jakože svým způsobem jo, no. Ale jakože ne úplně, že jo. Ale je to... Jsem prostě... Nemám reflexy, jsem pomalej. Jsem přišel ránu úplně zbytečně. Jenom, protože jsem čuměl do čeru. Jako týpek, kdyby nabil heaty, mi vysvětlí, jakože jak jsem, tak nemám armor. A jo, prostě to jde, 15 assist, let's go. Zastav se. Týpek prostě jede. To mi se furt ta stejná 28, kterou potkám, by the way. No jeď s tou Ihandou, no a nebo ty, no. 525, exclamation mark, klasicky. Takže pohoda. Tyvo, každou další bitvu s tímhletím tankem. Boys, já vám říkám, že každou další bitvu s tímhletím tankem mám větší chuť koupit další bedny na main. Ok, dobře. Otázka, je dobře, že takhle pušuju, anebo ne? Podle mě jo, protože si musím pro ten damage prostě dojet. Jestli chci damage, jakože tady ještě spoustu damage. Jako opravdu spoustu damage. Prostě něco v zádech, fuck it. Tak. Dobrý, dožil jsem ráno ty 26. 8. Byla špatná rána. Mě bude stát hápka teďka. Stále jsem zatím nebouncnul se ani ránu, jakože vůbec, jakože ani jednu, fakt jako doslova ani jednu. Co když se prostě seberu? Zkusím zdrhnout. Zkusíme tu pohyblivost. Standard. Rusko.
Rusko, tak ne. Pryč! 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 Tak, co tady... Jako já jsem na klibu, jako to standard, já jsem možná pojebal tohle, vole, píči. Ne, kurva, já jsem píčus. Já jsem kkt. Bylo to, co vidím, je to taková IS-8. Je to IS-8, to je asi úplně nejpřesnější. To je asi úplně nejpřesnější, no. Jakože jo. Máš pohyblivost, máš podobný dělo, co má IS-8. Dosla včera nehratelný, 38 win rate, 39 DPG. A tak klasický public, no. Hej, to mě sere, tady jsem, tohle to mohlo být přes 6000 klidně. Jsem pepegáč. No, tady vidíte, jak se dá prodat krásná bitva jenom tím, že jste v přepalu. Zabijte ho, pojď. Spíš hrát jako metko, no rozhodně to nehrát jako heavinu. Rozhodně to nehrát jako heavinu, s tím, že prostě, ty vole, ruská heavina, která vypadá podobně jako IS-7. Prostě není to IS-7, není to heavina. Jakože je, ale není. Tohle čtvrtá bitva, já jsem doteď nebouncnul ani jednu ránu. Ani jednu. 100% ran, který do mě bylo vystřelený, tak prošly. Což by se mi doslova nestalo s IS-7 nebo IS-4, tam by se vždycky našel nějaký pepík, co by prostě bouncnul. Baví mě ten tank, baví mě, jako hodně mě baví ten tank, je to upřímně, z takhle z těch pár bitev, je to pro mě osobně jedna z nejzábavnějších desítek, který se objevily, jakože. Jakoby TVPčko mě bavilo asi víc jenom, no. Další tank, který nepotřebuju, ale, a tak to já zase jo, víš co. Ano, HP navíc, proč bys tam dával armor navíc, proč bys si zlepšoval armor, který už tak neexistuje. Vím, co dělám, co se týče vybavování tanku, neboj. Dá se hrát hull down, dá, ale není spolehlivý. Stačí ti 300 peny, abys ten tank probil vedle mantletu. Což má skoro každá desítka na goldu. Takže desítkový TDčka se na tebe jenom podívají a prostě mizí ti HPčka. Doslova, do písmene. Nevidím někoho? Bota. Teda tím, že to má CRK, tak by to mohlo mít... Jsem cripple, jsem měl tunnel vision. Tak by tak... To má dobrou shell velocity. To znamená, že ty náboje lítají rychle, takže se s tím dá střílet na větší vzdálenosti. Docela příjemně. Nebude ta bitva, prostě podívejte se na minimapu, kde máme ten tým prostě roztroušený po doslova celý mapě, nemáme žádnou prostě, nikde žádnej hold, žádnej map control, nikde nic prostě. Nikde nic. Vyzkoušíme, jak to ramuje. Ha. Nevyzkoušíme. Bráněně probita. Já se to přijedu na E6, ne. Já se to přijedu na E121 nebo IS-8 například. K E6 rozhodně ne. Čus Fildo. Zkus zase 3 bedny a nic jako vždy. Same. Akorát fakt mám Jirko trošičku strach. Že tenhle ten tank je takovej jako jeden z těch tanků, který jakože fakt chce i přesto, že v bednách. A jo, Ktero, počkej, teď bude v shopu a Ktero, já vím. Moje doslova peněženka mi taky říká, ať se na to vyseru. Na druhou stranu, bude to pro vás content na streame, že jo, když ten tank budu mít a budu ho stovkovat. Z toho ránu, to nic.
Můžou mi prosím přestat skákat ty rady? Já jako fakt vím, jak se... Jako k čemu jsou opravy? Opravdu nejsem tak hloupej, hro. I know. Jo! Let's go! Kill shot. Tak. GG. Neudělám nic. Jsem zkoušel ketchupe 3. Nepadlo. Málo pokuřu VGčku, víš co? Klasicky. Kukuci by to mohli vyhrát teoreticky. Kdyby ten bat? Ne, ta stára musí kliknout toho bata. Pojď, šupnilej. Puc. O co, že mu tam ten bat věl, nebo něco takového prostě. Tady si díky moc krát za další měsíc modrý XK, už děkujeme pěkně, hezky pěkně. Danke very much. Já jenom kouknu. Kolik máme members aktuálně, protože jsem 3 dny nebyl u kompu, nebo 2 dny jsem nebyl u kompu a neaktualizoval jsem to vůbec. Nevadí, next. Šup. ...221, to za 2 dny padlo jenom o 2 membry, vy jste úplně úžasný boys, ty vole, děkuju moc. Mně stačí moje Super Kongo, Angry Connor, no, tak jako actually, já kdybych se měl vybrat jedinej desítkovej prémiák nebo kolektor, který bych se měl nechat, tak bych jako taky hodně uvažoval o Super Kongu. No, ten tank je úplně šílej, fakt jako nesmyslně dobrý. A zase budou lidi, že prostě, že Conqueror je píčovina, tak? Ale nevím, já mám ten tank rád. Daří se mi s ním, mám s ním bitvy jako s ničím jiným ne, takže tak no. Toliko asi k ulování je stovky. Prostě, týpek vole do diamantu a aha. Tak. Týpek chce nový tank, no. Tyjo, první rána, kterou jsem bouncnul, nevěřím. Byl na vnější štiku. Je, pas, jo. Já jsem bouncnul na kopulku, okej, hra. Chat, poslouchejte, já jsem, řeknu vám, jo, řeknu vám kikvéčko. Já jsem přišel domů dneska, kolem 12 asi, protože jsem nespal doma, a přišel jsem domů, a říkám si, ty vole, nový bedny, víš co. A zrovna shodou okolností jsem měl prostě deaktivované obě karty, takže jsem prostě si musel aktivovat karty a tak. A když už jsem si teda aktivoval ty karty, abych si mohl koupit bedny, tak jsem kámo si na main, omylem jsem si koupil bedny tý sovětský invaze za 200 pade. A hrozně jsem se divil, jakože proč prostě mi z toho nepadá 260. A koupil jsem si 3 za těch 200 pade, pak až jsem si všiml, že jsem vlastně koupil úplně jiný bedny. Takže to bylo jako výsměvný, no. Že jsem si koupil 3 bedny sovětský invaze za 200 pade. A pak až 3 bedny na 260. A teda nepadl ani jeden tank jako z ničeho, no, pro jistotu. Jsi to mohl vrátit, kdyby si to neotevřel? Fakt? Víš co, jsem se koupil takhle za 250, asi 3x500 goldů a nějaký certifikát. Myslím, že mega stonks. No, zkusím klasickou pozici nástřelovou tady. Mě si bedny otevří na streamu. Já jsem nevěděl, kdy budu ready streamovat.
Bedne se dají refundovat. Já nerefunduju. Vidíte, mě probil vlastně podvěž. Prostě podvěž, takhle, to jsem dolů. Pod mantlet. Prostě. APčkem nejspíš. Mojko je nevyužít věci. Kdybych věděl dřív. Nevadí, no. Tvoje, abych se, počkej, ho taky píknul, když napásuješ. Kámo, ale jak je obratné, jak prostě zrychlujete hrozně rychle, rychle souváte, reálně jako se rychle otáčíte. To je úplně strašně Pac-Man. Fakt to je Pac-Man. Máte prostě ruský dělo, no. To jsem se vojebal do prdele trošku s těma bedničkama, no, upřímně. Jako já mám strach, že dostanu jedno metko. Padebečko, mě spotne. Nechce. Skolikrát jí padla? Nepadla. Víš, tak pres účet. Ty vole, chat, vy, tak ty vole. Tak dojedem tady ten stream. Já ten stream resetnu, actually ho vlastně ani nemusím resetovat. Možná ještě zkusím nějaký bedničky, no. Jep. Na mainu jsem zkoušel 3, no. Klasická kasta, doslova dostáváš z celý mapy a nevíš kde. Jak pěkný nick, no úplně. Já nevím, kde je ten grill, teda wafle. Já nevím, kde je ta pademka. Já nevím, kde je ta Death Star. Vím, že ty téreška jsou tady, no jasně. Pademka bude tamhle, ale... Jako já jsem do té pademky na vykřičník, já nechci ještě jako umřít. Hele, pademka, let's go. Okej, okay, čekej. Jo, ten je tamhle, pegáč. Ty. Takhle zvýšená alfa, třeba 420 oproti 400 a 240 oproti 225, co má třeba proč je to? Ono se to zdá jako, že prostě, ok, máte alfu větší o 20, to může jako být jako nic, ale ono vám to pomůže v tom, že prostě high rollujete. Prostě rollujete si víc a ono se to prostě, když dáte za bitvu, já nevím, 10 rán a každou ránu se rollnete o 300, no to asi ne. O 20-30 damage víc, tak prostě v součtu to je pak jako pár stovek, že? Prostě problakám si tam, co troska na věž, no. Mám strach, já ne... I don't wanna die. Jsem dostal héčko. Já se budu muset v úterý šťourat tyčinkou v nose. Za prvý jdu v úterý na kérky, boys, na což se těším. A za druhý jdu do školy. V úterý. Že úterý bude zajímavý den, no. Mám trošku strach, že jsem tuhle bitvu prohrál. No právě no, 300. To stejný, že Black Dog. Má taky 240. To stejný... To ne, Black Dog nemá 240. Má? Má? Black Dog má 240 a Patriot má 240. Co je cool. Kámo, to prostě wafle, to uhraje. Jako, asi ne, no. Pojď. No. Hurá, let's go. Next.
Buď tiskový mluvčí, let's go. Challenge najdi minimálně 5x stejný tank jako objekt 260. Actually moc nenajdeš. Ta reakce na asi prostě, se spotne tank on, ty vole, kde kurva? Jo, tady, To je třeba naprosto jedna z nejzákladnějších věcí, si myslím, jakože prostě předměřovat si do míst, kde se možná spotne tank, ještě než se tam spotne. Aby si prostě mohl dát vstupní ránu úplně co nejrychleji v moment, kdy se spotne. Že jo, hej, noupené, ale taky jsem si toho úplně všiml. No asi. A takhle se tady prostě poznat Pepega hráče, no. To není prostě... Vidíš. Kolikrát ty palačinky ještě tady pošleš, Golde? Nemusíš to tu spamovat. Tejknu dělík. Fuck it. Jdu tudy. Tak. To pohyblivost je... Tak mňam. Ale náš tým není mňam, no. Počkej, vole. Počuvaj. Ty vole, bouncuju, let's go! Jak dostává to docela moduly, no? On se s tím leopardem někdo. Kucí, počím. Dík. Jo, tak chtěl si dát rány do nového tanku, no. Kolik mi dal? Jednu? Dvě? Šiko, neklučina. No chci být jako on, teda, nechce. Mohla by být useful v turnajích. To je dost možný, no. To není, nebo na to nejsem úplně jako kompetentní osoba. Ale, ty jo, no. Že jestli Noupen říká, že by ten tak mohl být useful v turnajích, tak bude useful v turnaji, já musím je dopíčet. Vyplatí se nám ochranná sada, to je povinnost. Dostává to moduly fakt jako hodně. Hodně to dostává moduly. Tě do věže dostáváš velitelé a munici dostáváš takový srande. Kamo. Kde je zas můj tým? Ryboši. To je v prdeli tady. Čím to jak mě ale hrozně chtěj a náš tým teda, že ty vole kutím do města. Já jsem nevystřelil, jak to? Já jsem fes uklik. Z kolikátý padl, já jsem se ho načítoval, Milane, nevíš? Já jsem zapojil svoje hackerské schopnosti a načítoval jsem se ho. No to je svým způsobem podobný i 113, která má teda jako větší DPMko a zase si pohyblivější než 113. Máš horší a jako je to prostě zajímavý tank. Je to po delší době nějaký tank, který jakoby je ničím jako novej. Že jako opravdu není úplně moc tanků ve hře, není úplně moc desítek, který kombinují tady ty vlastnosti, co má ta 260. Jakože ten tank mi přijde fakt velmi, velmi, velmi v pořádku. Wait. Wait a second. Tak. Šup, dopněte to, ať můžu jít další. CC na eBay, no. Tve na vyši to bylo, myslím, na vyši. Jsem nakupoval. Nebo na heuréce, já teď nevím. Já jsem nejsem pejstý. Tak, děkujeme, no. Tak. Jak se vám ten tak líbí boj zatím? Další kasička na goldy, ty vole, actually true.
Jo, jo, ne asi, no. Nemám tady anihilátora na tom účtu, protože to Číňani navyše nepodporují. Je to zajímavý, mě to přijde fakt zajímavý. Když si koupím to za sponsoring server IP, tak budu navždy v popisu, nebo jen když si to navždy. A nejen v popisu videí, ale i streamu. Prostě už navždy. Protože už forever, budou všichni vědět, že ty jsi ten sponzor. Tak, Rusko, davaj, pojď. Žádnej spot? Ale jak to draní ten tank, ne? Já jsem z ní fakt jako velmi mile překvapený z toho tankusu. To pok. Myslíš, že ho nerfnou? Namyslím se. Byl docela rozbitý, když přišel na test. A ten armor mu skrepovali. Okay. Ten armor mu nějak snižovali. Boys, nevíte někdo přesně, co s tím tankem dělali po testu? Ať tu nekecám sračky. Bude vidět Vance nebo Noupe, ne? Takže týpek má problémy mi ujet, no, to je prostě jako cool, to má 9 kill light, no. Prostě týpek se snaží jak chce a neujede mi. Co vykřičníček, CR-kem? Nebet. Okay. Pěkný role, no. Nerfnou ho. Podle čeho soudíš? Co ti na tom tanku přijde tak moc dobrý, že by ho nerfovali? Horší pohyblivost? Okay. Jakože takhle, má velmi malý odpor terénu ten tank, jakože to je vidět už jenom prostě podle toho movementu. Rychle se otáčíš, při zatáčení nestrácíš tolik rychlost. Určitě ho nenerfnou, já si taky myslím, že ho nenerfnou, protože není jediný důvod ho nerfovat. Jako ten tank prostě... Za kolik mi dáš móda? Tak to tady nefunguje, bráško. Jestli si na jiných českých streamech můžeš koupit pravomoce na streamu, kup si to tam. Tady ne. Tak to nefunguje v životě, že si všechno koupíš. Rada do života. Půc, tak, ještě to je bez farma to mauze. Aha. Let's go, ty vole, já mám double věž. No a když budete hodně cheatovat, tak dostanete vaše znůlku z double věží prostě. Čekej, ale já bych to mohl využít jako cover a hlavně přesto nemůžu střílet. Ale tohle to je docela sračka, protože prostě... protože já jakoby za prvý nemůžu střílet. Hej, Tyho, Noupe, ne, to jsi neměl psát, teď to bude, teď to vypadá, že lžu. Och jo, vole, Noupe, tak ještě jenom vybleje, to je strašný. Padesátka na 5 minut? Ty vole, kdyby poslal 50, tak mu ho dám klidně i na den, toho moda. This is pretty PogChamp Tong. Typicky 13 her, no, typicky tak hodinku, 13 her, no. Akorát já nemám damage counter, protože jsem na press účtu, který nepropojím s damage counterem, že? Ale, no, tak hodinku. Ještě jak čtvrt hodiny minimálně. Zase nechci, aby ten záznam na tom YouTube byl nějak jako šíleně dlouhý. Okay. Kolikrát mě probije? Kámo, se typek 3 APčka probil mě každou. Podvěž na štíku, no. Musel být pod stolem, ještě oslavný. Aha. Aha, jo, tak jo.
Ondro, ty tupá česká lůzo. Prostě opice česká, klasicky, no. Když otvírat na mainu, já nevím. Já bych jako ten tank fakt chtěl k sobě, prostě víš co. Nemám ho, stovečka, content. Ale prostě já jsem, to je drahý, kámo. Prostě hrozně drahý bedny toto. Jedna bedna za 250, to je prostě bullshit. 14 bedna za 2500 skoro, to je šílený, kámo. Pro někoho to je třeba dostat pětina výplaty, jako, nevím. A to je hrozný, vole, tenhle ten způsob, já to tak hrozně nemám rád, já tím doslova pohrdám. Protože, kamo, každý, kdo chce ten tank, tak prostě ty bedny fakt jako zkusí, že jo, protože ten tank chce. A ono to je jako, že tak dáš 250 za bedny, OK, nepadne ti, tak si řekneš, tak dáš dalších 250 za bedny, ono to bude v součtu 500, víš co, řekneš si, že za pěti kilo desítka, že ještě OK. No nepadne ti. Tak pak tam pošleš další 5 kilo lít, jo? Pak zjistíš, že si do těch beden vrzl 1500 a ten tank furt nemáš. To je jako... Chápeš, jo? To je prostě ten hlavní problém těch beden. Chce prostě mini, jako to... Nechápu, jak jsem probil tohle. Penžáš koupil 25, aby ho měl. Jenomže já nejsem v Penžáš. Jak co vím, tak v Penžáš je jako legit prostě pokontraktovaný s Wargamingem. A teď nechci mít jako nějaký false info, ale nějak jsem, myslím někde, nějak někým jsem řešil, bo slyšel, že jako v Penžáš je jakože ho VGčku, jakože... Jestli o tom nevíte, někdo víc? Víc něco? Že Ivan prostě jako je legit jako... Nebo že prostě jako platí VGčko. A i kdyby mu prostě neplatil, tak upenžáš hlavně třeba kolikrát, třeba pětkrát větší streamer než já. Ne, prostě jo. Má píči. To je podle mě stejný jako Quicky Baby, prostě Quicky Baby má taky prostě nějaký určitě dohody s VGčkem, o kterých se moc nemluví. A jako, já bych typoval, že zaměstnanec. Jakože ne, asi úplně jako fakt, jakože prostě víš, co sedí za kompem někde v kanclu ve VGčku. Ale je tester. My jsme koukali s Chadem nedávno, že být jako tester ve VGčku je legit pracovní pozice, kterou najdeš prostě na webovkách. To je jakože nějakých 60 tisíc, myslím, vejplata v českých. Jako, a já, jako to není vůči Ivanovi vůbec nic jako špatného, já mu to přeju. No jen doslova, myslím si, že je naprosto v pořádku, že by prostě nejlepší píče, prostě nejlepší hráč blicu na světě dle mýho, nebo jeden z nejlepších prostě, jako... Měl nějak prostě pokontraktovat, no jako, já bych to bral taky, že ho, bejtým. Že jako si nemyslím, jakože Ivan doslova jako... Jakože... Jako jo, musel otevřít 25. A nemyslím si, že zaplatil full 25. Nebo možná to zaplatil, ale podle mě mu to třeba nějak pak proplatí zpětně, nebo tak něco. Nerfli DPM 907. Na co pa? Kolik to má? Takže 907 nebude mít největší DPM z ruských medek, jo? To je docela mrtka, ne? Když ten tank je dosa založený na tom, že máš mít největší DPM z ruských medek. Proč mu nenerfli pohyblivost, maximálku radši? Balancím VGčka zase, no, klasicky. Ale teda ty CRK, ta shell velocity, že jste schopni prostě trefovat takovýhle... Třeba kdybych měl I7, tak si myslím, že by takhle rychle jedoucího leotarda prostě netrefil. Že by prostě tam ta rána nestihla doletět. Žer. Nabíj 5,5. A co to je za práci, sedět celý den za PC?
Jo no, jediná správná práce. Být někde u pásu. Makat 12 hodin. Jo jo. A ty vole, ramuje to jako hodně hezky, no. Takže ne. Vickers nemá attachment. Pořád to bude dobrý jezdit jako leopard, no ano. Ale jako, mohli třeba spíš nerfnout pohyblivost. A nechat to DPMko. Dobrý tank tohleto. To je ten Zero táta, taky povolání kancelářská krysa, co to je za práci? To je úplně hrozný. Můžeme prosím neřešit, nebo takhle, já se nehodlám zapojovat do debaty, jakože, nebo to, nehodlám opět rozebírat to, že... prostě tímhle tím zakonču tuhletu debatu, jo? Double E Handa. Takže díky tomu DPMku by mohly být zajímavý kalibrovky na tom tanku. Věřím tomu, že to někdo bude vozit. Protože máš heaty, že ti to boostne víc heaty, než třeba u sedmice CR-kový goldy, že? Ne, řízku, přece dělat to, co tě baví, je špatně. Pokud nemákáš to rukama u pásu 12 hodin jako pice. Prostě každý, vidím se tady objevit někdo takovej. Smrdí mi teda z toho trošku jako závis, že prostě on bude pravděpodobně ten, co musí hákovat prostě u toho pásu. A sere ho, že někdo se v pohodlí domova game si ťanky a nemusí dělat nic jiného. A tak to je. Co na to říct? Měl jsi taky před 6 lety začít natáčet a byl by si třeba streamer a youtuber taky. Ne, ne, seru na tuhle tu debatu, nemá cenu. No tak estovky, no. Klasický estovky. Čus bíste, jak se máme? Bra. Kamo, já prostě... Já se netrefu na ten button skurvenej. Mít svoji firmu je Pacman AF? Jako je, no. Než teda přijde daňový období, to pak taková prdel není, no. Mi dej, no, dej mi tu ránu. OK. Týpek prostě neřešil absolutně. Mě vždycky vlastně ty lidi tady to napíšou, i když vůbec prostě neví, co já jsem doslova obětoval, abych mohl dělat to, co dělám. Kolik jsem do toho musel dát. Kamo, kdyby jsem čas, který jsem dal do tanku, někde propracoval, tak jsem doslova jsem vydělal miliony, vám říkám. Za předpokladu, že mám na téhle hře třeba 10 000 nahraných hodin, další třeba 2-3 000 hodin prostě dělaný na videích a tak, kdybych, jenom si tady to číslo převeďte do normální český hodinovky, třeba 150 korun. Bych doslova vydělal miliony. Za tu dobu, nebo za ten čas, který jsem vrazil do tanku. Ale ne, prostě. No, tady se ještě dám nějaký rány a zařvu, no. Šereda na zádech, v piči. Kámo, já jsem prostě teďka nebyl schopný aimnout nic. Plus 2 miliony plus minus, ty vole. Doslova polovina ty vole na bit. $25 daňový podvod, ty daňový podvody se dělaly a budou se dělat, že jo. Lidi jsou ochcávači všeho, protože jsme na to moc chytrý. Nazdar Aguši? Aguš kouká na gameplay 2.6.0. Kvalitní 2.6.0 gameplay. Ty vole. Could be better.
milion 200 podaních. A místo toho tady sedím a gamesím ťanky. Ale dělám, co mě baví prostě. Já mám doslova takový mindset, že klidně, ne, prostě, mě, jako, pro mě je mnohem větší a hodnotnější být prostě ve svém pohodlí dělat to, co mě baví a klidně, jako, prostě nevydělávat, já prostě, k čemu mi to je? Takový nebo jako věděl bych, že prostě šel být a takový, ale nepotřebuju. Dělám to, co mě baví, jsem spokojený. A to je podle mě v životě největší win-win, prostě mít job, který tě baví. Protože když tě baví job, tak tě baví život. Protože věřte mi, já jsem od 15 fakt jako brigádoval, fakt od 15. Já zkusil tolik jobů a není nic horšího, prostě vstávat s pocitem, že musíš jít do jobu, kterou nesnášíš. Kde máš manažery, kteří jsou čuráci totální. Prostě je to absurdné. Ne. Fakt ne. Fakt ne. A to jsem to dělal fakt hodně. Dělal ve skladech, ve fast foodech, prostě v obchodech za kasou. Spoustu jsem to dělal, fakt hodně jsem to dělal. Není nic. Munice to dostává. Na štíku zepředu. Bo do boku prostě klasicky, no. Není zhorší než job, který prostě nenávidíš. Moje nejhorší brigáda. Kámo, vždycky ten job nejvíce jako pojebal manažer. Takže když jsem dělal ve skladu v Albertu, to byl mega pain, protože tam byl manažer ultra čůrák. A pak v KFCčku byl taky manažeři mega čůráci. A pak v Sizeru jsem dělal shop s botama, což mi bylo blízký docela, to bylo v pohodě. Než se nám tam vyměnili manažeři, přišla tam třeba, měli jsme manažerku třeba tak 3 z 10. Jo, jakože byla docela kráva, ale prostě dalo se s ní pokecat víc, no. A pak přišla nová manažerka, která byla tak minus 92 z 10 prostě. To big no. Proto mě nejvíc baví vždycky, když se někdo přijde do chatu a sečíš za klumpem, vole, více práce. Kámo, upřímně, mám odpracováno víc než většina lidí v mém věku, tady v chatu. A to jsem tak, to jsem si pretty sure. Říkám, že všichni, protože nejsem jediný, který fakt jako od 15 zarábal, ale to je jenom tak jakože vyjádření k tématu. Já jsem malíř 6 let, jsem spokojený, no a děláš, co tě baví. Plus ke všem umění je mega prostě pok. Já umění hrozně cením. Když bude dospělej, si koupí tank. Jo, no. Až budu dospělej. Jakože dospělej, myslíš ve Spojených státech amerických? No, to bude trvat ještě půl roku, no. Až budu dospělej ve Spojených státech amerických. Byla pěkná ta manažerka Kekvo. Nejen, že byla píča. A prostě ty jsi se na ní podíval, měl jsi chuť? Minimálně v tom KFCčku měl jsi chuť dát hlavu do friťáku, zapnout to na max prostě. Aby to bylo rychlý. Toto. Hrál někdy turnaje? Co ti boostlo many? Jak jako many? Hrál jsem turnaje, dřív jsem hodně hrával turnaje. Not anymore. Čup. Tyba, kdybych tohle trefil za jízdy, to by bylo do momentu docela. Njum. Osm hodin celé prázdný člověk chemii. Jsem spal včera u kámoše. A koukali jsme na Breaking Bad. Na perníkovýho tátu a tam, že Volt měl rakovinu, protože dělal v té myčce. Dýchal chemikálie. Úplně to stejný. První brigoška, sklad. V
15. Sklad v Albertu, kde jsem dělal naše do 12 v 15. Rozepisovali jsme si to vždycky ty 12 do 2 dní, protože nesmíš mít 12, když tě je pod 18. Nebo se to prostě nepsalo a ty prachy se dostávaly bokem. Nebo si dělal 12, ale třeba ti nebyla proplacená a tak, no, byla sranda. A to je fakt jako totální zmrctvo, víš co, když prostě a máš, to je fuky, jestli si krám, nebo prostě cokoliv, ale máš nějakou prostě firmu, nebo prostě máš nějaký obchod a zaměstnáváš tam brigádníky a pojebáváš je na tom, že prostě jim je 15 a nemají se jak bránit proti tobě. Prostě, víš co, který 15letý člověk půjde proti 45letýmu prostě manažerovi, který tě vojebává prostě na hodinách, který... Švábo. Jináč, auj. Viděl jsem Narcos, neviděl jsem Narcos ještě. Za skladníka, ty pičo. Skoro 6 let zpátky. No. Jako, nebyly to úplně špatný prachy. Jestli jsem měl třeba 110 tenkrát. Podle mě to bylo killčo přes killčo, něco takový. Což jako v 15 nebylo úplně, jakože takhle. Ty prachy nebyly jako zas tak špatný. Ale... Byl to pain, no, prostě. A to jsem tam vydržel dlouho, jsem tam byl třeba 3/4 roku v tom prvním skladu. Pak jsem byl ve druhém skladu, kde platili za první týdně, což je pok. Platili jako víc, tam bylo asi 140, 150, bylo v Globu, si myslím. Globus platil ty skladníky docela pok, ale prostě nevím. Doslova mi přišlo vejstění svýho času a svýho potenciálu tím, že budu doplňovat, kámo, na paleťáku koli do regálu. Jsem si fakt říkal, ty vole, já si myslím, že tohle to můžou udělat takový ty... Jako se nechci nikoho dotknout, jo, ale prostě... Prostě... Řeknu to jinak prostě, to není pro mě, chápete. Ale ono je, jako když jsem v 15 měl fakt jako třeba 100, 120, 150 hodin měsíčně. Že jsem, a to jsem fakt jako chodil celý léto, to jsem prostě fakt šel třeba v pět ráno prostě. Ještě hodinu před otvíračkou, takže jsem třeba v půl pátý ráno. Kam může mi přestat vyskakovat tady tento s těma opravama? Ono ti to vyskočí a tobě nereaguje prostě tady ta část displeje kolem fire buttonu. Sračka. Zase prostě. Dá se nějak vypnout? Kam se... Já... Why? No, tady má... Okej. Okay. Bug bouncenul. Čus, Kryso. Jako, jestli budeš ti dobrý prachy a nevadí ti prostě fyzická práce a to, že jako... Výhodou dělat ve skladu je, že když tam děláš dlouho, tak fakt jako je to na tobě vidět. Když prostě fakt jako taháš věci, pití, já jsem dělal týpci dělají na nápojích většinou, protože to jsou těžké věci. A ty drivera dostáváš furt. Tak jako prachy tam jsou slušno. A začne tě to srát. A nebo nezačne, no. Jak já můžu vědět, věď? A mě to začalo srát. Ale to si prostě najdeš, co ve tvém okrese nebo v okolí je prostě by tě bavilo. Nebudu říkat, kam máš dělat. No. Hele, boys. Hele. Toliko k 2.6.0 se zatím. Já bych ukončil tímhletím tadyhle tenhle ten showcase stream. S tím, že budeme pokračovat. Já jenom endnu tady to na YouTube. Takže tohle to by byla 2.6.0. Je to dobrý tank. Je to jako fakt... Je to hlavně zábavný. Je to hlavně zábavný. A... Je to prostě dobrý tank. Jakože... Je to dobrý tank až na... Tady. Čekaj. Prostě. Kamo. 2300. 14 za den. No tobě jebe prostě, to je úplně šílené. Jakože... Takhle, klasicky řeknu to, co říkám. Vždycky
bedničky se nevyplatí, vyplatí se pouze tehdy, kdy vám padne tank třeba z prvních pár, což nikdo neví, takže prostě wargaming, no. Kámo, já vím, že na tom vydělaj, ale kámo, já bych úplně klidně, kdyby ten tank, kdyby každá nová desítka byla za 30, 40, 50 tisíc goldů, já bych doslova byl ochotnej na mainu prodat prostě nějaký desítkový kolektory a koupit ten tank legit prostě na féra za 30, 40, 50 goldů, že to je asi moc těch 50, ale třeba za 35 tisíc goldů bych koupil prostě, víš co? Protože máš, vidíš tam tu value, vidíš prostě počet goldů a tank prostě. Takhle sázíte, doslova takhle vyhazujete kámo prachy, takhle vyhazujete prachy do prdele a doufáte, že vám padne tank, no. A teda farmí tady ty kokotinky, který většina z vás nepotřebuje, že? Wow. Jinak, hele, toliko k vaše snůlce. Já doufám, že se vám šouky slíbil. Napište mi, vy co koukáte na YouTube. Wargaming, ne asi. Vy co koukáte ze záznamu na YouTube, tak určitě můžete do komentářů napsat, jestli jste koupili, kolik jste koupili, se vám padlo, jak se vám tank líbí, můžeme tam klasicky rozjet nějakou diskuzi. Pokud jste to na YouTube dokoukali celý, tak klasicky napište, že jste to dodali celý, já vám to pak osrdíčkuju. Čekněte popis videa, nalezne tam všechny odkazy na socials, Instagram, YouTube, godlike.gg/xeroga, touchgear, všechno tam je. A my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Vy, co jste na streamu, neodcházejte, za chvíličku pokračujeme asi. Přemýšlím, že bych ještě dal nějakou další snulku tady na presučtu a popřemýšlím, jestli koupím nějaký bedny ještě u sebe. Dobrý, hele, zatím se mějte, děkuji moc a vidíme se někdy naozaj příště. Zatím, čus. Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa.